Tak, dobrý večer přeju. Moje jméno je Filigrome a asi dva roky v Seznamu dělám aktivičko a dneska jsem přišel jsem taky kvůli videu. Ani my s RTB a s programátkem jsme nemohli video nechat opomenuté. A vzhledem k tomu, že v SQL ještě ta možnost vlastně nakupovat video není, ale že byste zvyklí využívat různá cílení na uživatele a tak dále, tak jsem vlastně přišel říct o tom, jaké možnosti programatické jsou toho videa u nás. My v podstatě v tuhle chvíli podporujeme dva formáty, klasicky in-stream a out-stream, a jelikož nemám moc času, tak já do toho rovnou skočím a začnu tím in-streamem. In-stream je prostě klasický video mezi pořadama nebo před pořadem. U nás klasicky je to pre-roll a můžete ho koupit u nás vlastně pomocí RTB na těchto službách. Jsou to zprávy, klasický stream, novinky, super, sport a pro ženy. Vlastně ve všech těchto přehrávačích my podporujeme VAS 3.0 a co bych asi tady chtěl podotknout, tak uvidíte na tom dalším slajdu, že je hodně důležitý, abyste se nezaměřili jenom na ten stream jako takový. Hodně klientů, co já mám zkušenost, tak jsou zvyklí, že video na Seznamu je hlavně stream, ale to je určitě super na klasicky nakupovanou displejovou kampaň, protože tam hodně impresí, můžete tam udělat vysokou frekvenci a tak dále, ale určitě v rámci toho RTB by nebylo dobrý, abyste omezovali tu svoji audienci jenom na tu, která se pohybuje u nás na streamu. A proč? Když se podíváte na ty čísla za mnou, tak vidíte, ještě možná uvedu, jsou to čísla z netmonitoru, takže na rovinu říkám, nenajdete tam YouTube, nenajdete tam Facebook a jsou vlastně postavený na lidech, kteří konzumují in-streamový videa. Těch je zhruba nějakých 55% české internetové populace podle netmonitoru, tím pádem je to, mám pocit, nějaký 4,4 miliony uživatelů. A u nás na Seznamu jich můžete zasáhnout téměř 3 miliony. A právě ten největší reach jako takový můžete udělat u nás na zprávách a velice podobné číslo můžete dosáhnout i u nás na novinkách a na již zmiňovaném streamu. Takže když se takhle podíváte na to srovnání těch dat, který vlastně máme, tak u nás zasáhnete opravdu nějakých 66% té populace, která konzumuje dle toho netmonitoru ty in-streamové videa jako takový. Já už jsem tady mluvil o těch objemech, tam je samozřejmě nejsilnější stream, který nabízí přes nějakých 30 milionů views měsíčně. Ty data jako takový, udělal jsem nějaký průměr za první půl rok tohohle roku. Takže ty data jsou aktuální, není to nějaký jeden vyboostovaný měsíc, ale jsou to průměrné čísla za první půl rok. Tak, abych nějak řekl, jaký jsou vlastně ty specifika toho videa u nás na Seznamu. Je to omezení nějakou délkou, která standardně se pohybuje do 30 vteřin, to je vlastně stejně jako u přímého nákupu, jelikož hromada klientů mívá právě tady ty třicítky, se tam omezení nějakou datovou velikostí, která je omezená do 10 MB, formátem 1024x720 a ten spot, který my prodáváme v RTV, tak je v tuhle chvíli pouze ten přeskočitelný. Takže po 5 vteřinách ten uživatel vlastně může tu videoreklamu přeskočit a s tím je potřeba pracovat i co se týká toho obsahu. Jak už tady říkali kolegové z Slenomatu, i tady prostě je potřeba toho uživatele ideálně zaujmout tak, aby ten obsah chtěl dokoukat do těch 5 vteřin, anebo tam říct tu key message jako takovou. Na to se často zapomíná, protože ty klienti často vezmou ty televizní třicítky a nebojí právě do toho onlineu. Je potřeba s nima pracovat a ukázat jim ty rozdíly v těch výsledcích, když opravdu udělají to video atraktivní už od začátku a nenechají tu key message až nakonec. Tak, druhý formát, který máme, tak je outstream. V tuhle chvíli je to vlastně pouze formát na naší homepage v rozměru, který všichni znáte, 480x300, takže klasický homepage wallpaper náš. A pracujeme na tom, aby jsme v příštím kvartále, tím pádem někdy od října dál, byli schopni vám nabídnout
Austream i na novinkách a dále na dalších službách. Ty novinky ty už jsou docela naspadnutí. Tak, jak to vlastně vypadá na té homepage jako takové? Tady vám ukážu takovou krátkou videoukázku. Tak ten banner je pěkně vysoko. Count to three. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. What we'll see will define the name. A asi jste si všimli, že na mouse over ten banner se, nevím, jestli to bylo tady vidět, ale to video se tak trošku rozsvítí, v té žlutý možná trošku zaniklo, a zároveň i tam south on a ten mouse over. A obrovská výhoda tady toho formátu je reach jako takový, vlastně na homepage, vlastně jsou to data z NetMonitoru, máme nějakých téměř 80% české internetové populace, takže ve chvíli, kdy vy potřebujete třeba nějaký storytelling, máte nějakou audienci, která je relativně úzká, těžko kde ji pochytáte, tak právě tady ten formát na to video je super. Tak, zase jsou tady nějaké specifikace. Zase maximum, který mi tam pouštíme, tak je 30. Za mě upřímně doporučuji, aby to byla spíš nějaká 15. 10-sekundový spot, protože 30. přece jenom je relativně dlouhá. Na ten Austream jako takovej, to rozlišení tam vlastně zůstává stejný, máme tam menší datovou velikost. Co je asi důležitý říct, že ten Austream je autoplay, takže s tím načtením té stránky se rovnou to video jako takový začne načítat. A jak už jsem říkal, na ten mouse over mám ten sound on a trošku se to rozsvítí. Zároveň bych rád řekl, že tenhle formát na rozdíl od přímého nákupu, tak my ho vlastně nenabízíme RTB, protože si myslíme, že to zatěžování těch uživatelů na tom telefonu takovou velikostí není úplně ideální a radši tam dáváme nějakou reklamu, která nám dává trošku větší smysl. Tak, něco málo k nějakým možnostem cílení v RTBčku, vy jste asi hodně zvyklí z SQL, na to, že dost cílíte. Takže máme tady samozřejmě nějaké cílení na zařízení, to je asi běžný, ale to se dá trošku dál rozšířit v rámci toho RTB na nějaké, řekněme, technologické cílení, můžete měřit na uživatele podle například rozlišení obrazovky, operačního systému, prohlížeče, nastavení jazyku a tak dále. Dále můžete samozřejmě cílit časově, můžete si vybrat přesně v kterých minutách, v kterých dnech, v kterých hodinách chcete uživateli tady tu reklamu ukázat, geograficky, a můžete, co je super, tak můžete pracovat nějakýma audiencema, který vy máte, takže jak už jsem říkal, perfektní na ten storytelling, například uživatelům, kteří interagovali s nějakýma rich mediama, v kampani, který máte nakoupenou někde napřímo, nebo i programaticky, vy si můžete změřit, co ty klienti dělali, co ty uživatelé dělali, pardon, a následně jim můžete naservírovat právě to reklamní sdělení v tom videu, který je pro ně relevantní, protože už projevili nějaký zájem. Co my teďka nově s kolegou jsme rozjeli, to teda spíše jeho zásluha, než moje, tak je DMPčko, kde vlastně v rámci DMP, my samozřejmě se tam už DMP máme dlouho, je to nějaký náš interní produkt, bereme data z vyhledávání, z kontentu, z toho, jak se lidi pohybují u nás na webu, děláme nějaký behaviorální cílení, jak my tomu říkáme, a asi měsíc zpátky jsme si plácli s AdFormem a vlastně pro to rozšíření těch dat do toho trhu my teďka používáme AdForm DMP, takže začínáme, někdy před minulý týden jsme začali testovat s nějakýma největšíma partnerama, který o to měli zájem, typicky s Agoškama, jsme začali testovat nějaký cílení právě na ty cílovky jako takový, takže vy vlastně budete schopni tam nakoupit obdobné cílení na nějaký třeba zvyklý v S-Clicku nebo naší garanci behaviorálně cílení a zároveň se budete moct kombinovat tady s těma všema možnostma. Co my teďka vlastně jako službu nabízíme klientům, tak jsou ještě lookalike, který vlastně ten klient, který to DMPčko nemá, tak si je v tuhle chvíli neudělá, takže my jsme schopni ve chvíli, kdy máte nějaký zajímavý traffic na web a máte dostatek konverzí, tak si můžeme otrackovat ty vaše lidi, podívat se na lidi, kteří se chovají podobně jako ty, co u vás na webu udělali konverzi a můžeme tím rozšířit, řekněme, nějakou tu audienci těch afinitních uživatelů tomu vašemu webu. Můžeme následně
tady tu skupinu vzít, odendazníte lidi, kteří už u vás na webu byli, kteří nějakou konverzi udělali, a udělat vám cílovku jenom na ně. Což je docela zajímavý a může to několikanásobně zvednout vlastně ten potenciál těch vašich kampaní. A vlastně na základě těch retargetingových dat byste pak schopni udělat akviziční kampaň s podstatně lepšíma výsledkama. Co díky tomu DMPčku dál ještě umíme, tak je taky cross-device, což nám hodně obohacuje ty kampaně jako takový. Jsme teda schopni například lidem, kteří projevili nějaký zájem na mobilním zařízení, o nějaký váš produkt, ale jak asi všichni víte, tak ty konverze nejsou úplně tak hojný na tom mobilu, jako je tomu na tom desktopu, takže jsme pak schopni je dohnat třeba na desktopu někdy později, když si doma otevřou počítač, mají klid na to dokončit nějakou objednávku. Tak, jelikož nemám moc času, tak bych tady ještě v krátkosti jenom shrnul, co vlastně takovému nákupu potřebujete. Já se zeptám, kdo z vás tady používá RTB ve svých kampaních? OK, mě vás moc, takže to třeba padne na úrodnou půdu. Tady nahoře. Děkuju, kolego. Tak, co vlastně potřebujete? V první řadě potřebujete nějakou technologii, kterou jste vlastně schopni ty videoformáty nakoupit, nebo RTB jako takový, což je DSPčko, Demand Side Platforma. V Čechách asi tři nejrozšířenější form DoubleClick a AppNexus. Dále na ty videoformáty, především na tu HPTV, potřebujete speciální private marketplace deal, který my vám vytvoříme na základě nějaký vaší poptávky a pak potřebujete mít samozřejmě to video. Na ten videospot vám stačí už jenom to video na ten stream. Ve chvíli, kdybyste chtěli ten outstream, to HPTV, tak jelikož my tam máme nějaký specifikace a vlastně ten formát musí umět to, aby na mouse over byl sound on a tak dále, jak už jsem říkal, tak je potřeba mít nějakou šablonu, nějaký template. My jsme vlastně vytvořili ten template pro jak AdForm, tak DoubleClick, takže to je věc, kterou my vám poskytneme společně nějakým manuálem, jak to video v tom DSPčku nastavit a jak to celý rozpohybovat. Takže to je jedna varianta. A ta druhá je, že se prostě domluvíte s náma a my vám to celý tady to můžeme zprocesovat in-house u nás. Takže si řeknete nějaký KPIs, když nám budou dávat smysl, plásneme si na tom, že je to něco, co my vám můžeme dodat, tak vám tady tu práci můžeme usnadnit, takže ve chvíli, kdy to DSPčko nemáte, tak se stačí domluvit na tom, jak byste byli rádi, aby to vypadalo a my vám to celý zprocesujeme. Tak, já vám děkuju za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak jsem s nima.